Rok 2023. Malý krok pro autobusy, ale velký krok pro PIT. Cestující si od dnešního dne mohou zakoupit jízdenku v automatu v každém městském autobuse za pomoci platební karty. Pokud tedy nevyžadují víc, než kartomaty dovedou. Dobrý den, můžu vás poprosit o jízdenku na 20 minut? Dobrý den, už neprodáváme u řidiče, tam uprostřed je automat, jo? Dobrý den, můžu vás poprosit o jízdenku? Budu ale ještě přestupovat na příměstskou linku do Benešova. Jo, uprostřed je automat, jo? Počkat, tady ale není žádná příměstská jízdenka. Vlastně tady není ani žádná jiná než ty tři základní po městě. Bože. Vždyť je to dotyková obrazovka. Tam si můžeme dát prakticky cokoliv, co budeme chtít. Ale nikdy se to tak nedělalo. Hlavně, že máme nějakou integrovanou dopravu. Nejlíp zrušit všechno, co jezdí za město.